zobaczymy. Nie rubaj, nie rubaj. Yeah.
Takže vartuje parole jedného Bočelího. Takže na ženě Bočelí. Jo, mi naše dobu dáme, doby mě skoro parole, je to tak jako musí, zbylej to jedno domů. A to tě stoky na podmá, we'll be right back.
za chvíľočku budem mať možnosť vyrať si tu krásny chce, takže teraz prosím pozerať si, aké bolo zároveň, aké to si bolo. Dneska večer bude. Takže, my sme, pripravte si, prosím vás, ústričky, listečky, čo ste kúpili a ideme nocovať. A samozrejme, ako vždycky, budeme začať od konca, jo? Ľudí z malej sály, prosím, poďte blíž, poďte blíž, začína cirkus. No ano, ano. Tak, máme niečo. Prvý milión dostane číslo. Nikto nedostane. Neprezradí. No jo, číslo 49, ano, číslo 49. Barva. Na nejakej, čo? Barva. Bledo, modro-zelenej pozadie. No, skúsme, donesť, ja uvidím, čo to bude. Za farba. Nebezpečné. No, bude tváře do Ameriky. Myslíte, že jsem barvoslavný? No, to si zjedná to ty. Ano, ano. Číslo sedí, farba sedí. Není to moc pleda, tak ano. Prosím. Co dostane pan? Ano. CDčko pan dostane. Určitě má rád hudbu. Tak prosím. Další číslo. Nie, to nebude CDčko, to je kazeta, si môžete nahrávať obľúbenejších špevákov. Delal, a to venuje nejaká srečná jedna hluchá. Jo, tam odtechal, delám, metke počínam. Prosím, potles. Jo, metke počínam, delám. Ja to nachystám, to nechystám. Bezťovky. Máme se, no? Ja vám môžem. Nikdo nemá číslo jednu, s tmavým, Marta Budičková. Nespadnete, prosím. No, já rád mám pri sebe krásné ženské. No, tak dones číslo jedna. To máme dva číslo jedna. A jaké? Ne, to ne, to ne. Tento pána se bude vás ptát. Ne, to je moje Rolande Fagoňa. Ale rukové. Ano. Ten pán má správny. Prosím, pane, poďte nahoru. No, ten pán ťa doprovodí. To je gentleman. Ano, to je správne číslo. Tak. Kdo to venuje, nikdo? Jo. Tento, túto cenu venuje Ikve Roma Service. Ne v Bratislave, ale v Brně, na Bratislavské. Prosím, pane. Do příjemný poslech praje. Další. S tým tmavým pozadím. Jo, číslo sedí, pozadě taky. No. Manželka asi bude mať radosť, pane. Sa bude prát. A kdo tam je? Aha. František Petík venuje dceru. A opravím. Co to
famozny pozadě, tmavý, s bodkami, číslo 50. Zase ten jistý člověk. Pane, vy jste koupili veľa listok, že? Jenom dva. No, šťastný den pro vás, 50. Dvě listky, dvě ceny, no, dobré. Cenu venuje pan Josef Bagár. Na zdravě, pane, doufám, že vám bude dobře pít. Buďte trpezliví. Růžové pozadě, číslo 43. No, no. No. Žeby? Ano. Žeby boli v studni? Ano, jsou v studni. Paní Božena Horvátová venovala cenu. No, tam máte nějaké náradě do dělní. Doufám, že jste dobrým kutilom taky. Kdo? Ano. Dnes večer ženíme ju šťastě. Nějaké šrobováčky. Ano, paní? Prosím. No, to jsou dobré ceny. Já teď šrobováčky. Moc dobré. Mám tři. Další číslo 50, ale farba je jiná. Bledomodré pozadě, prosím. Nikdo nemá. No to teda ten pan má šťastný dneska. Když se vám dobře pít od Štefana Gábora, no. To 18 na bledomodrom pozadí. Asi neexistuje, ale existuje. Já jsem se těšil, že si nechám tu cenu. No, ale asi ne. 118. Ano, ano, to je ono. Tak prosím, pane, kdo to venuje, tu cenu? Pan Martin Kyňa, kdo tež venuje. Blahopraju zase. Zase. Má někdo to číslo 129 s tmavým pozadím od paní Zlata, Zlatý Poličkovej, Pouličkovej, Poulička, Stelky? No, blahopraju. No nějaká suška, nějaká krásná slečna. Šťastie vždy, nešťastie v láske. Ano? Číslo 21, stále na růžovom pozadí. Číslo 21. Tak, aspoň jiný. Myslím, ano. No, tím se nemůže obesit, doufám. Zase od IQ Roma Service, pane. A
aby ste vesili kvetiny. Číslo 124, slavné, tmavé pozadě s tými bodkami. Ty listky. Šťastný výherce. Od rodina, rodiny Buchačové. Tak? Pozadě s tmavými bodkami. Číslo 158, pardon. 158. Tmavé bodky na pozadí. Ano, vidím vás. Pana Josefa. Kraj.
neviem prečo, vyberuje toto víno. A ja ti budem hrať. Tam, kde nám hlavní cenu bere, by kde bol. Maristo, pre lepšiu cenu. Tu ešte jedna pohľadka. 82, šeda, ne? Je, šedo. 82, šeda. 82, šeda. Neručím za obsah. Čo to je? Čo je? Víno. Čo je? Víno. To isté pozadne s tými tmavými bodkami, alebo niektoré je to šedé číslo 106. Je tmavé bodky na pozadí, alebo tzv. Šedé pozadie, číslo 106. Cedečko, číslo 7, barva 7, taký, dobrý poslech. Gejza, Horváta. Šampanské, snapuli ešte máme. Sešte sladký ako med, lízdi alebo vypíj hneď. Ešte z muzikantskej rodiny, to je od pana Horváta, Gejza. Číslo 13, bledomodrý. Od Jána Šandora. 13. Ano. Dobré husle, pane. Těší vám. Ještě vám to husle, tak mi řekni. To koupím. Kulomet. Číslo 93. Číslo 93, růžové pozadě. Máte tu na něco krásného od Jikve Roma Service nějaký vůz. Snad se vám bude s tímto dobré jazdit, to je pravý cigánský vůz. Nevím, z jakého storočí je to, ale ještě jazdí. Tak vám prajem šťastné kilometry. Ještě koně k tomu máte. No, teraz je cena hlava. A cenu mám predať hlavným sponzorom večera, pán Bucháč. Pán Bucháč, prosím, nech príde na pódium odovzdávať cenu, hlavnú cenu večera. Špatné meno. Oh, that's nice.
A tu cenu vyhrá číslo 90 na růžovom pozadí. No, konečně. Pane, tu je 90. No, pane, to se vám bude dobré parit. No. Pan, no, tu cenu venuje pan Bukaj, podnikatel. Pan Bukaj, prosím, pane. A čí je hlava? Potom. No, vážení, to byla posledná cena. Snad dobrá. Tak. Tu se s vámi loučíme. A... Jete nás! Haló! Jedete, chlapci, jedete! Jedete, hlavně! Jedete! A taky dobrá muzika! Thank you.
máte všetci, takže baby care. Raz sa tajne, raz sa môžeme dívať, poď sa so mnou pohrať baby care. Vrú, poznám neskutočnú, o také nežívaš, budeš sa mať ako baby care. Vrú, poznám neskutočnú, o také nežívaš, budeš sa mať ako baby care. Možno pri konstrývaš, koľký kúti to hlavy nevíde. Práva to aristokrá, koľký pri konstrývaš, koľký kúti to hlavy. Hopa! Musíme to priznať, kejke, pokorená býva, a tak radšej pohybuj. Výka je nesmyselná, pokorená býva, a tak radšej pohybuj. Výka je nesmyselná, pokorená býva, a tak radšej pohybuj. Raz, dva, tri. O malú chvíľočku na hranička zatiaľ. Hačáme si, o malú chvíľočku pokračujeme. Ďakujeme. Všetci. Bambaleo. Bambaleo. Porque vida yo la perché vida si. Bambaleo. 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 Porque vida yo la perché vida si. Zakrýl, až si nádej,
at the bar said it was your love. Sensi, una palla.